Z dnešního a dnešní video je lepesené výměnu. A teď tady mám zácný, takže je rovnou můžu ukázat. Tak, jako první mám tady tohle kustoma, je to koukor španěl. No. K další mám tady trojku, ale to je trochu hodně poškozená spíš a... Tak. Ale jinak je v pořádku. Jako další mám tady to dalmatina. Ne, bez poškození. No a já jako připadá mi fakt hezký a možná ho ani nevměním, ale jako možná jo. Takže, jako posledně ze vzácných mám tady tu koli a tohle se taky budeme jako vyměnit, ale jako jo. Jako další, to už jsou jako moc nevzácný. A to mám tady toho leoparda, mě bez poškození. Jako další mám tady toho kohouta, taky bez poškození. Další mám tady tuhle kočičku, taky bez poškození. Bez poškození. Jako další mám tady tu kudočka, taky bez poškození. Jako další mám tady tohohle pejska, taky bez poškození. Obávám se, že je fake, ale to nevím si. Nejsem si jistá. Jako další mám tady tuhle kočičku a ta je hodně poškozená, protože má tady takové namalování, ale zkoušela jsem to dneska odlakovat a nejde to. Jako další tu mám tohle morčátko, to je taky bez poškození. Jako další mám tady tuhle souví, to je taky bez poškození. Další mám tady tuhle kočičku, to je taky bez poškození. Jako další mám tady to. Tohle morče, to je taky bez poškození. Další mám tohle ten, taky bez poškození. Dalšího mám tohle ten, taky bez poškození. Jako další mám tady tohle ptáčko, ten je taky bez poškození. A obávám se, že skoro všichni jsou bez poškození. Další mám tohle malinký, ten je taky bez poškození. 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 Až na tyhle asi je bez poškození. Bez poškození, ale jinak má tady jako takhle nejde mu nastartovat. To bych vám jako nějak pravila. Jako další mám tady tohle, bez poškození. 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 Tohle má jenom rezavý kryček, jinak bez poškození. A poslední, bez poškození. A teď vám ukážu, za co bych to vyměnila. Tady za tuhle kočičku nebo za tu dogu, tuhle kočičku, tuhle kočičku, tuhle kočičku, tuhle kočičku. A tak tuhle dogu, tohle. Toho a toho
toho. Jinak za ten nevzácný můžete nabídnout prostě nevzácný. Tak ahoj.